Nápravně výchovný ústav Leopoldov 28. března 1990. Vězňové zařazení vesměs do třetí nejpřísnější nápravně výchovné skupiny se vzbouřily. Otevřenou revoltou vyvrcholila okupační stávka trvající už bezmála 14 dní. Od 15. března do věznice nevstoupil žádný příslušník sboru nápravné výchovy. Odsouzení vesměs pachatelé těch nejzávažnějších trestných činů, vražd, loupeží, znásilnění, ovládli celý rozsáhlý areál. Obsadili kuchyni s bohatými zásobami potravin, ošetřovnu, kde se zmocnili léků a čistého lihu. Měli dost času řádně se na vzpouru připravit. V dílnách si zhotovili bodné a sečné zbraně, vyrobili si jednoduché zápalné bomby. Nejmilitantnější skupina organizátorů vybudovala opěrné body na střechách někdejší pevnosti, odkud mohla kontrolovat situaci a jako rukojmí držela ty spoluvězně, kteří byli odhodláni se vzdát. Oč vzbouřencům vlastně šlo? Chtěli pouze jediné. Svobodu. Okamžité a bezpodmínečné propuštění všech bez rozdílu. Jakýkoliv kompromis odmítali. Náměstek federálního ministra vnitra spolu s prokurátorem se marně pokoušeli o vyjednávání. Odpovědí jim bylo zapalování objektů a ničení zařízení věznice. Nezbylo, než zasáhnout silou. Do akce byli nasazeni příslušníci armády, vojsk ministerstva vnitra, sboru nápravné výchovy, ale především příslušníci útvaru rychlého nasazení federálního ministerstva vnitra, kteří jako jediní zasáhli v boji muže proti muži uvnitř věznice. 60 statečných proti více než tisícovce ke všemu odhodlaných vězňů. Vraťme se do Leopoldova 28. března odpoledne. Do objektu věznice vjeli obrněné transportéry. Zásahová jednotka je použila hlavně jako psychologické zbraně. Stejně tak jako vrtulníky letky federálního ministerstva vnitra. Bojová technika se uplatnila také při překonávání barikád, které odsouzení navršily na všech komunikacích kolem obsazených budov. Psychologické působení na vzbouřence se však do značné míry míjelo účinkem. Mnozí z nich byli totiž pod vlivem alkoholu nebo omamných látek, kterých se zmocnili. Vniknout do obsazených objektů nebylo nijak jednoduché. Vězni totiž v průběhu předchozí okupace vstupní vrata i dveře zavařili autogeny nebo elektrickými svářečkami a důkladně zabarikádovali. V případě hlavního vchodu dokonce použili jako nástrahy kyslíkové a acetylénové lahve, které chtěli v příhodné chvíli přivést k výbuchu. Vyhrocená situace v Leopoldově vyžadovala sice korektní, ale také nesmlouvavé jednání příslušníků útvaru rychlého nasazení federálního ministerstva vnitra. Při zákrocích, ale také při postupu obsazenými objekty, museli být maximálně ve střehu. Řada nejmilitantnějších vězňů byla totiž stále připravena k útoku. Mnozí neváhali v případě nutnosti použít vyrobené zbraně, zaútočit ze zálohy. Zadržené vězně pak bylo nutné podrobit důkladné osobní prohlídce. V oděvech, botách či ponožkách měla totiž značná část z nich poschovávány žiletky a břitvy, které byly odhodláni použít. Celé skupinky vzbouřenců byly ukryty v různých šachtách, aby mohli nečekaně vyrazit do protiútoku. Do cel, kde se vězni zabarikádovali, vnikali příslušníci zásahové jednotky násilím.
nikdo nebude. Teprve potom mohli členové eskort sboru nápravné výchovy zadržené vězně převzít a odvést do jiných věznic. Postup odsouzených v Leopoldovském nápravně výchovném ústavu odsoudili, jak už jsme říkali, i valdičtí vězni. Z rozhovoru s hlavními mluvčími vězeňského fóra vyplynulo, že mají na řešení celé situace svůj názor. Leopoldově totiž jiný kapes ty peníze, to deskapes z jiných lidí, tak ty lidi budou se dál v křeslech a nebudou se vážně zabývat tím, aby řešili nějak valdice nebo nějaký Leopoldov. Nakonec ten Leopoldov to sám jasně ukázal. V tom Leopoldově, kdyby ty lidi všechny propustili, dávám to jako příklad, a kdyby ty lidi všichni kradli a dělali lumpárny, tak nenadělali takové škody jako za ty 3 nebo 4 dny, co tam byla ta spoura. Tam ta spoura je skoro 100 milionů korun, jak jsme slyšeli. Jo. Takže já si myslím, že tam se to měli řešit dřív a byl na to čas. Záběry jsou více než výmluvné. Zničené zařízení výrobních hal, ubytovacích objektů. Zcela vyhořelé prostory hovoří o počínání vězňů z Leopoldova jasnou řečí. Škody jdou do desítek milionů korun. Ústav nápravné výchovy v Leopoldově v podstatě přestal existovat. Při obsazování vyklizených budov Leopoldovské věznice v celách i v prostorách týlového zázemí nápravně výchovného ústavu nebo na stanovištích vybudovaných odsouzenými se potvrdilo, že vzbouřenci byli skutečně dobře zásobeni potravinami. K dispozici měli zásoby zhruba za 1,5 milionu korun. Z ústavní lékárny si mezi sebe rozdělili množství léků, které pak zneužívali k fetování. Alkohol si vyráběli z chleba a ovocných šťav. Na celách pak příslušníci útvaru rychlého nasazení zajistili i další vyrobené zbraně. Ve Valdicích se snažila předejít obdobnému vyhrocení situace Komise České národní rady, která zde působila do 15. března.